Michal Spojenovský před sobotním zápasem v Praze. Michale, nejprve k tobě, ty jsi do toho minulého utkání proti Ostravě naskočil po dvoutýdenní absenci, tak vítáš teď tu týdenní zápasovou pauzu, aby si měl šanci dostat se trochu více do rytmu? Určitě jsem za to trošku víc rád, protože mám víc času na to se zapojit do hry, zpátky mezi kluky, takže to herní tempo mi chybělo, bylo to znát podle mě a jo, jsem za to rád, že teďka můžu trénovat celý týden. Naším nejbližším soupeřem bude USK Praha. Jaká je charakteristika tohoto týmu v letošní sezóně? Mladý tým, skvělí český hráči, doplněný o pár cizinců. Myslím si, že nás čeká těžký zápas, víceméně jako proti každému soupeři a musíme se připravit. Poslední věc k nám, ta poslední dvě utkání nám herně nevyšla. Co potřebujeme dostat do naší hry, abychom mohli pomýšlet na to, že si z hlavního města odvezeme výhru? Tak prvně si myslím, že bychom měli hrát mnohem víc sebevědomě, i když možná nemáme výsledky, jaký jsme čekali před sezónou, tak si myslím, že furt bychom měli být sebevědomí a hrát prostě rychle. To nám trošku chybí, si myslím, a tento týden jsme na tom, si myslím, že docela dost pracovali.